Mladá Boleslav v neděli zahajuje Tip Sport Superligu zápasem v Kladně a před kamerou jsou ti nejpovolanější za tým, tedy trenér Jan Pazdera a kapitán Petr Novotný. Tak jak je Boleslav nachystaná? Já věřím, že dobře. Jsme připraveni přesně tak, jak jsme nachystaní chtěli být. Měli jsme jiný koncept letní přípravy. Myslím si, že se kluci fyzicky cítí velice dobře. A co se týče nějaké herní přípravy, tak budeme ten vrchol směřovat směrem play-off, ale teď jsme nachystaní přesně tak, jak jsme zamýšleli. Pohled kapitána. Tak já věřím, že ta příprava, jak říká tady trenér, byla trošku jiná a že i ten koncept je trochu jiný, že ta příprava nám nekončí tady prvním zápasem, ale bude pokračovat průběhem celé sezóny a myslím si, že na tom budeme čím dál tím líp a doufám, že to bude gradovat v play-off, takže to je náš cíl určitě. Petře, v posledních sezónách tě limitovalo zdraví, jak jsi na tom aktuálně? Tak samozřejmě mi není 20 let a už jsem se cítil i líp, ale je to po dlouhé době první příprava, kterou jsem odešel, dá se říct celou bez nějakých výjimek, takže s tím jsem zatím hrozně spokojený, jenom doufám, že to vydrží do konce sezóny takhle. A co zbytek týmu, v jakém je stavu? Kromě Pavla Boušky a Radka Gužde jsou všichni připraveni zasáhnout do prvního kola, takže si myslím, že to je v pořádku. Před pár chvilkami a před pár hodinami jsme vydali rozhovor s Tomášem Pacákem, který dostal otázku na cíle a řekl, že jí má zodpovědět trenér, takže jaké jsou mladoboleslavské cíle v sezóně 2016-2017? Už jsem to tady trošičku načal, chceme se poučit z toho loňska a chceme se co nejvíc koncentrovat na to, aby vrchol našeho snažení a našich výkonů přišel v play-off a aby jsme sezónu zakončili vítězně. Stotožňuje se s tím kapitán? Tak samozřejmě, chceme zakončit sezónu vítězně a určitě proto musíme udělat pár změn v té přípravě a celkově v pojetí té základní části, že prostě nemůžeme se asi hnát za každým vítězství základní části, musíme tomu trošku podřídit ten program a být na to play-off připravený líp než loni a věříme, že to přinese ovoce. Díky za rozhovor vám oběma. Díky.